With the sushi. Jak sa máš? Dobre, co ty? Ahoj. Ja, tak poď. Tak Helino, tady je ten magický boxbox. Poď si ho dať skúsiť na hlavu. Zrovna teď se mi v hlavě odehrává to, že... Můj tajný recept na krásu je hodně, hodně spát. Já spím bohužel sama, ale v mých představách rozhodně ne. A spím v pyžámku. Tak tomu nevěřím. Burleska mě inspiruje hodně v tom, že se můžu odvázat, hlavně být sama sebou a dát lidem něco navíc. Což v mém případě je vlastně docela jednoduché. Já mám teď nový pastý. Vlastně takhle ohnivé srdíčko, který se vlastně pak strhává a pod tím jsou ty pasties. A prsíčko. Na dovolené bych chtěla být s nějakým pěkným, fousatým, vysokým pánem s pevným tělem. To by chtěli všichni. Já nevím, co všichni mají s těma fousatýma, pěkným, ale v těch fousech se chytají samý sračky, korona a tak dále. Co se vám líbí na fousatých chlatech? Doma stačí knírek, to je elegantní. Kdyby byl Sony Vargas posledním chlapem na téhle planetě, myslím si, že bych mu na obličeji seděla každý den. Měl jakou možnost, co můžu přijít s Když jsem byla hodně malá, v dětství, jsem si vždycky přála být žokejkou. Žokejkou? Žokejko? Žokejko? Ačkoliv je to hodně divný, ale od 7 let jsem jezdila na koni. Ale postupem času to přišlo v princeznu a podobné věci. A teď jsem princezna. Moje oblíbené je tady ta přirozená plod. Ona vždycky, když si jdem na hlavu, tak to je úplně... Bitch woman! Začala jsem kreslit. Wow. Takže tady to je Lady Gaga vlastně z American Horror Story. A ty to prodáváš teda, jo? Ano, ano. Můj nejbláznivější zážitek z Prague Burlesk je 100%, když jsem se s Miss Cool Cat docela stěla po show, backstage a nevím, jak se to stalo, ale postla jsem video na Instagram, kde jsem byla totálně ožeralá a nechutná. I love you so much. No, po ránu se probudí Hailey. I love you so much. Takže Miss Cool Cat, děkuju. Máš jako třeba tady knihu, co tě nějak inspiruje, nebo něco, z čeho vycházíš, jako drag queen, nebo... Mám tady svýho nejoblíbenějšího spisovatele, což je Edgar Allan Poe. Mm-hmm. A jmenuji motýly. A některý jsou i samovýroba, ne, že bych je zabila. Až skončí karanténa, myslím si, že to bude ze začátku trošku těžší se zase rozjet, ale myslím si, že my jsme strong, s plnou parádou. Půjdu do klubu a totálně se ožeru. A nevím, jestli přijdu domů sama. Nejde to okurka? Můj oblíbený drink je Henrik's gin a tonic s okurkou. Ladies and gentlemen, Hailey the Strange! A příště sledujte Instagram Prague Burlesque Vox Box.